Tak v paleolitu, což byla doba kamenná, ten se rozděluje na starší paleolit, to je 2000, řekněme, čtvrt milionu let až 40 tisíc let, kdy začíná mladší paleolit, tak to je doba zhruba 10 tisíc generací člověka. Člověk byl lovec nebo sběrač, lidé byli nomádi, to znamená, že se přesunovali, neměli trvalá stanoviště a tudíž regulovali počet potomků. Regulace počtu potomků se dělala různými způsoby. Ženy si propíchaly uši, protože tam jsou oblasti, ve kterých vlastně, když si dáte těžkou věc, tak akupunkturisti vám řeknou, že si snížíte plodnost. Pak byla spousta různých blokád, podobných, jako máme v dnešní době kondomy, tak používali různé věci na to, aby vlastně zabránili početí. Protože když si představíte, že se stěhujete za zvěří a máte malé kojence a třeba 3-4 děti, tak je velice těžké vlastně tu rodinu přesunout. Čili typické bylo, že na ten přesun ta žena potřebovala, aby měla teda za ruku dvě děti, jedno třeba na zádech, ale to bylo všechno, o co se mohla starat. To znamená, regulovali počet potomků, bohužel i tím, že dělali infanticidu, to znamená zabíjení dětí. Ty děti se obětovaly Bohu a v té době byl člověk kanibal, to znamená, že vlastně ten kmen konzumoval mrtvé a samozřejmě pil třeba krev lidí. Zajatci se vraždili a jedli. To znamená, že z této doby paleostrava byla vlastně tímhle způsobem zajišťovaná. 80% potravy v době paleolitu zajišťovaly ženy sběrem. To znamená, z té doby máme to, že žena je zvyklá zhruba 8 hodin denně se pohybovat chůzí. Je to vlastně něco, co ženy běžně dělaly, chůze, nošení, zátěže, vlastně byly pořád v pohybu, zatímco muži zajišťovali jenom 20% potravy občasným lovem. Nejčastěji to bylo rybaření nebo právě ten různý běh, stopování a tak. A vlastně pokud já v dnešní době slyším něco o paleostravě, že jako se vracíme ke stravě doby kamenné, tak bychom měli jíst hmyz, měli bychom jíst hady, měli bychom jíst žížaly. Samozřejmě pokud jíme maso velkých zvířat a k tomu zeleninu, tak to není žádná paleostrava. Jo, čili tohle to je určitý nesmysl. Navíc teda s nadsázkou říkám, pokud soused se rozhodne, že bude držet paleostravu, tak dobře zamykejte děti. Tak stravní pozůstatky z doby paleolitu, tak jednak to jsou ty pohádky o pojídání dětí, že jo, ježibaba a podobně. Byla nedávno výstava lovců lebek, kde jste viděli zajímavé artefakty. Konzumace vlastně nepřítele měla vést k tomu, že vaše síla se znásobila o sílu zkonzumovaného nepřítele. Je zajímavé, že zhruba do doby před 20 lety v Papui Nové Guineji pohřební rituály zahrnovaly kanibalismus a když tam přišli misionáři a vlastně vysvětlili, že tohle jako se nedělá, tak Papuánci přestali s kanibalismem, ale v současnosti někteří z nich, přestože třeba jsou vystudovaní vysokoškoláci, tak mají takový lehce nepříjemný pocit, že vlastně svým předkům neposkytují ten správný způsob pohřbu. Čili je to něco, co jako hodně přetrvává v myslích lidí. Jinak to, co do dnešní doby přetrvává z doby paleolitu, je konzumace hmyzu. Hmyz se konzumuje třeba v Africe, v Kambodži se jedí pavouci, v Thajsku se jedí včely smažené, v Jižní Americe a na Blízkém východě mravenci, housenky, mouchy, cvrčci, různé larvy. Konzumace hadů a červů se děje rovněž v Africe a v Asii. Hadi se jedí ve Vietnamu, tady máte na tom obrázku vlastně naložené hady.
Konzumace měkkýšů a korýšů, to je věc z dávného paleolitu, a ve Francii konzumace hlemýždí. To se jako málo kde dělá, ale je to tedy paleolitický zvyk z doby, kdy jsme byli sběrači. Samozřejmě konzumace hlavonožců a konzumace krve. A já si myslím, že ty náboženství, která vlastně zakazují konzumaci krve a vepřového masa, takže byla ta náboženství, která chtěla zaručit, že jejich následovníci se nevěnují kanibalismu, protože vepřové maso vlastně chutná, pravděpodobně se říká, podobně jako lidské maso. To znamená zakázat konzumaci vepřového masa a konzumaci krve pravděpodobně byla ochrana před tím paleolitickým nebo kanibalským způsobem života. V neolitu, což byla teda doba před 12 tisíci lety, čili zhruba 600 generací nás od ní dělí, byla to doba zemědělské revoluce, kdy se člověk rozšiřoval na sever, začal vybíjet velké savce a velké ptáky, vypaloval lesy, čili to je doba, kdy vlastně člověk nejvíc ovlivňoval svoji činností, svoje přírodní prostředí, tak se začalo bydlet u sedle. To znamená, člověk začal budovat nejprve zemnice, začal budovat klanové, takové dlouhé domy, to bylo ještě i na našem území. A vlastně z doby matriarchátu, což byla ta předchozí doba, se stala doba patriarchální, kdy začal mít větší než kmen, začal mít vlastně smysl pokrevní příbuznost a klán. Je velmi zajímavé, že v době kamenné se nespojovalo pohlavní styk s početím dítěte, to znamená, žena byla nějakým zvláštním kouzelným způsobem tvůrkyně života. V okamžiku, kdy ale člověk se usadil, začal pěstovat zvířata a začal je pozorovat vlastně při normálním styku, tak si spojil, že vlastně pohlavní styk a dítě je vlastně záležitost samce, protože dokud samec neoplodní samici, tak ona není březí a vlastně v kultuře člověka paleolit, tedy matriarchální, přešel v neolit, kde už ten patriarcha je důležitější. Vedlo to k tomu, že ženy začaly častěji rodit a populace lidstva se začala množit exponenciálně, protože přece jenom, když jste usedlí, tak máte možnost vlastně vychovat větší počet dětí, máte možnost využít ty děti jako pracovní sílu, to znamená, kdo měl víc dětí, tak byl bohatší, byl obdařenější, ale bohužel, když se neurodí nebo když přijdou nájezdníci a zrekvírujou vám úrodu, tak zažíváte hlad. Čili období neolitu byla velká doba, kdy začaly epidemie hladu. Samozřejmě tím, jak se usadíte na jednom místě, tak začnete znečišťovat vodu, dochází k tomu, že za vámi jdou hlodavci se všema možnýma chorobama, to znamená začaly velké epidemie, takové morové epidemie, cholera a podobně. Než vlastně se lidé naučili chovat se tak, aby ty epidemie nebyly, tak vlastně doba neolitu a ty další doby, středověk, jsou doby, kdy vlastně tohle člověka velice potkávalo.